zápas hlavní karty v lehké váze do 70,3 kg. Vaším rozhodčím v oktagonu je Michal Popelák. Pojďme si představit oba muže. Nejprve Modrý roh. 21 let, 176 cm, 69,5 kg na váze. MMA Top Team Košice pod trenéry Matušem Laincem a Boušem Dulou. 4 zápasy, 4 vítězství, 1 KO a 1 submise. Za Košice, Modrém rohu, Samuel Cleaner Daníko. Červený roh, 26 let, 181 cm, 70,8 kg na váze. Spartacus Fight Gym po trenéry Attilou Végem a Janem Hudákem. 7 zápasů, 6 vítězství, 3 KO, 3 submise, jediná porážka. Šampion Octagon výzvy 3. V červeném rohu, Zarybaj Stars Team, Karol Bomby Ryšavý. Pánové, chci vidět čistý, férový zápas. Pozdravte se, vraťte se zpět do svých rohů. A Samonajko mi v té sauně řekl, co já s ním, budou brát na zem. A daří se to. Poměrně jednoduchý single, single leg, ale Karol si jej nepohlídal. Samozřejmě ta přemotivovanost před 11 000 fanoušky je velká, ale pozor. Karol stává, nicméně Daňko si to znovu chytil a tlačí nohy pod sebe. Udržet suchého bojovníka pod sebou po 20 vteřinách není nic jednoduchého. Spousta práce jak od Karola, tak od Daňka. Karol na Daňka vybehol veľmi aktívne, až moc sa približil, už dosť mu uľahčil ten takedown a teraz má dosť roboty do toho, vymaniť sa z toho. A zatiaľ mu znemožňujú akékoľvek nejaké údery. Zvadne ho zväzuje. Bavili sme sa o tom, že to môže byť večírek Popelek. A už jsme viděli některé překvapivé výsledky. Daňko by chtěl patřit mezi ty, jejichž noc stane něčím speciálním. Snaží postaviť, ale aj sa mu to darí, aby tam obchádza aspoň jeden underhook, ale už je opäť na zemi a Daňko si berie chrbát. Tam upozornenie. No, tak Daňko. Zatím háže Karola, když se mu zachce, pozor, triangle. Pozor, armbar z trianglu. A my mal závěrný triangel. Dobře chycený armbar v tuhle chvíli, ale Daňko to zvládá. Tak, hezké rolování. Tam mohl Karol využít ještě to suché tělo Daňka na založení do trianglu, mal tam dost času na to. Ale Daňko, myslím, všechny překvapuje. A znovu skáče na Karola. Leze mu dozad. Pokouší se o škrcení, ale tady ho asi Karol setřepe. Nemá ani jeden underhook chytěný a Karol je hned na něm. A výbornou pozici dosadil, ale Daňko se super vymanil. Karol si drží chrbát, má tam obidva háky. Tohle se Daňko protočí, ale tady bych řekl, že se protočí, nebo ne?
Zatím to Karol nedrží dobře, to škrcení. Sánko se snaží pretočit, ale Karol to zatím kontroluje. Sánko si kontroluje Karlové ruky, aby nedošlo k tomu škrtení. Karol si zavírá body triangel, ktorého byla lepší kontrola. Daňku to dělá správně, chytnou si tu jednu ruku, věnuje se jí, odpočívá, no, 90 vteřin je hodně dlouhá doba na to mít takhle nepříjemně zavřený ten triangel. To jsou údery trošku do temene. Karol by se mohl možno trošku zkusit pretočit přesně takto hore, aby měl tu pozici dominantnější a mohl z toho, ale je tam pokus o škrtení, ale pustil to, vyhodnotil, že tlačil skôr na sanku jako na krk. Další pokus. Ale Danko tam výborně tlačí bradu, nechce se nechat prejsť až na krk tu ruku. No už více než minutu a půl zvládnul Danko z téhle situace. Ale pozor, teď se nechal chytit trošku hloupě. Teď to vypadá nejůř. Danko stahuje tu ruku a zatím to zvládá. Ale pozor, znovu čistě, chycený krk. Ale Danko se opět ubránil 30 vteřin. I Karola tohle stojí hodně síly, ne, že ne? Teď má Danko možnost se přetočit a taky to dělá. A okamžitě tvrdý vrátný pál půjče na Karola. Tak tohle je derby. Tvrdý lákeť, který prešiel. Danko ukazuje tvrdý grátovým pán, ktorý prežil aj s Janom Hudakom doma v Košiciach. No a videli sme veľmi výbušné prvé kolo. Danko ruce na lože, oslavuje svých 5 minút v této aréně. Matúš Lajnc, jeho trenér, bývalá československá jednička veltrové váhy. Velmi rychle přiběl za Dankem, ani nevyndávají chránit úst. Což je možná škoda, přeci jenom se bez něj dýchali. Ale skvělých 5 minut a Daňko vyhrál první kolo. Výborný. Nebo to trápení ze zadu stačilo Karolovi, ale z toho tolik neudělal, těžko říct. Ono, prvou polku kola mal kontrolu Daňko, v druhé polovičke to tam Karol mal viac pokusov o tú submisiu neúspešných, ale viac sme kontroloval tú pozíciu. Ťažko rozhodnúť toto kolo, uvidíme. Tu na záver zasa patril Dankovi aktivitou, zasiahol tam pár lakťami Karola. Každopádne očakávam, že Karol do toho teraz nevletí tak ako v prvom kole. Bude si dávať pozor na ten takedown a možno sa bude snažiť v stand-upe využiť tie svoje proporcie, ktoré má lepšie ako Danko, má dlhšie ruky, je vyšší. A myslím, že teraz už určite môže očakávať od Danka takedown. Ten mu jasne naznačil v prvom kole, kde by sa mala uberať jeho taktika. No a už sme tu, už sme opäť v pokuse o takedown. Zase jednoduchý single leg, po kterém Daňko zkouší přejít, ale Karol to tentokrát skvěle zvládá. Výborná práce. No, tak jsme zpátky tam, kde jsme byli polovinu prvního kola. Karol má zase chytený chrbát, snaží se o rear neck choke nasadit, ale Daňko to zatím velmi dobře bránil aj v tom prvom kole. A i teď drží dobře tu ruku, nejsou tam zamknuté ty nohy, mohl by se z toho dostat, ale Karol pracuje skvělé zádech. Daňko se potřebuje protočit. A k tomu je potřeba výbušnost, zatáhnout za tu ruku a seknout bokama do druhé strany. Teraz by sa mal Karol pokúsiť pretočiť tú pozíciu, aby sa dostal hore.
kdyby si mohl Danka vyšponovat na zemi a spustit tvrdší grounding pound, případně nárazy rýdnejch čok, lebo z této pozice to Danko zatím velmi dobře brání. Karol se snaží narušit jeho defenzivu nějakými údermi krátkými. A prepasírovat tu ruku pod bradu Danka. A ten tam velmi šikovně pchá tu bradu. Karol se snaží si natiahnuť ještě aj hlavu Danka, aby si tam vytvoril ten priestor na založenie tej ruky, ale zatiaľ sa mu to nedarí. Karol je úplne pri svojom rohu, takže akékoľvek rady má teraz z prvej ruky. Je to pozícia, ktorú keď Karol udrží do konca kola, tak si tým zaistil určite víťazstvo v tomto kole už len z kontroly. A je to pozícia, ktorú určite rozhodca nepostaví, čiže je na Daňkovi, aby sa otočil, aby bol aktívny, aby sa z tejto pozície dostal. A Karol z taktický dôvodov stačí kontrolovať túto pozíciu a určite si pripíše toto kolo na svoju stranu. Zatiaľ sa mu to darí v podstate skoro 3 minúty. No, jak říkáš. Tohle Samo Daňko samozřejmě prohrává a je otázka, jak skončilo to první kolo. Tam teď inkasují údery. Je strašně těžké se z tohohle dostat, ale Daňko na to musí zamakat. 90 vteřin znovu zbývá do konce. A další pokus o škrtení, ale Daňko tam stále tlačí tu bradu v hrudníku a Karol tam nevě prepasírovat tu ruku na to škrtení. Daňkovi ubírá kyslík i ten triangel. Chvílema vypadá, že mu vůbec nic nedělá to škrcení, že to klidně obětuje. Danko tam pustil takovou bubnovačku na Karolovu hlavu. A máme poslední minutu tohto kola, které se v podstatě od nějaké 30. sekundy odohrává v této jisté pozici. Je to taková krabí záležitost. Oba couvají a oba na zádech. Rozhodčí s tím nemůže nic dělat, tohle se prostě nezvedá. Tady je velmi dominantní ta pozice Ryšavého. A vyzerá, že by to mohlo být lepší chytěné, ale je to přes bradu stále. Je vidět, že tam ten tlak je skôr na tu čelust, jako na tě tepny. A opět to Karol púšťa. Tam mi zdalo, že už se chvíľu aj smial. Přesně tak. A odklepaných posledných 10 sekund tejto šachovej partii na zemi, ktorej si ale Karol drží dominantnú pozíciu v podstate 4,5 minúty a určite si pripisuje víťazstvo v tomto kole. No ale ako vidíme na Karolovi, evidentne ho Danko z toho chrbátu trafil, pretože má tam pekne naliaté oko. Pár už si vypadá Danko lehce než Karol. Aby možno Karol mohol skúsiť, keď sa Danko pretáča, pretočiť sa s ním a chytiť si tú pozíciu, že by ho úplne pretočil na brucho, kde by mal lepšiu kontrolu, lepšie by vedel rozpadať nejaké údery. No ale zatiaľ sa mu to nepodarilo. A toto bol možno ten úder presne do oka, ktorý spôsobil Karolovi tú podliatinu, ktorú na oku má. No a je zase ťah na Daňkovi. Dámy a pánové, v tomto zápase jdeme do posledního, třetího kola. Pozbuďte ho, borce. Daňko začíná tak jako předtím, aktivně, tlakem, ale teď je to daleko víc boxerské. To je šmelcovačka prvních 15 vteřin. A sám trefil. Rozhodl se, že si to teda rozdá s Karolem na ty ruce. Trefují oba. A Daňko je trefený a kontroloval si to zranění.
Je tam otevřený a je konec. Možná jsem tam něco podobného jako pri Lajosovi. To teda? Trnaváci si byli jak ve futbale, tak ve MMA. Ale já myslím, že rozhodující tam byl ten lakeť, který prešel Dankovi buď cez nos, alebo cez obočie. Uvidíme, kde je to zranenie, ale ak to bol nos, tak to môže byť dosť pravdepodobne zlomené. Alebo možno to prešlo cez oko, ťažko povedať, ale trafilo Karol presne tou špičkou lakťa. Ako si hovoril, Danko avizoval nejaké zranenie, hneď si to kontroloval a už v podstate nevedel ani o tola tomu ground and poundu, ktorý rozhodol. No a Karol sa nám rúti k titulovému zápasu. Tak dneska viděl, že to nebude tak jednoduché. Sněl o zápase s dronem. A tam to prešlo, presne ten lakeť. A tam už Danko vedel, že je zlé. Len neviem, či to bolo oko alebo nos, ale vyzerá to na oko. Áno. Tam nepríjemné trafené oko. Danka odvádzajú lekári do ošetrenia. Karol bomby ryšavy si užíva ďalšie víťazstvo v rade. Veľmi vydreté víťazstvo v ťažkom zápase s veľmi húževnatým superom. V spokojnosti celej haly a väčšiny divákov v hale. Poďme ísť na pozápasový rozhovor a vyhlásenie. Dámy a pánové, známe vítěze ve třetím kole. Vítězí Karol Bomby Ryšavý!